a necháme hodinu péci. Upečený perník se dá vychladnout, rozkrájí se a potírá se čokoládovou polevou. A potom se pojídá papá, případně baští. A tím končíme naše kuchyňské vysílání. Děkujeme uctivě za kuchařský recept, vážený rozhlase. Stačil si to zapsat, Chorvínku? No, že váháš, sama sebou, tedy úplně docela naprosto doslovně jsem to nestihl. Ojej. Tak jsi to mohla zapsat sama, když se ofrňuješ. Ale no tak se nezlob, Chorvínku. A čti, co jsi zapsal? Jo, hned, no. Počkej, tady, hele. Cukr no? S něčím, no, to nemůžu přečíst. S čím? Je sticha. Cukr si asi bude prospěvovat, ne? No jo, počkej, no. Jo, to má být se pícha. Ne, cukr. To taky ne. Jo, už to mám. Cukr s něčím se míchá. Jo, jo. Jasně, pak se přidá děd. Co pak? Do perníku se dává dědeček. To asi nebude děd, viď? Žeblet. A to víš, že ne. Místo perníku si upečeme kluziště, co? Let to taky nebude. To ne. Aha, už to mám. Med, jasně, med. Jo, jo, no. Potom ještě něco a ještě něco to taky nemůžu rozluštit. Ale to, Chorvínku, to má být recept. A ne křížovka. No tak to zkus přečíst, no. Ukáž. No, tady. To máš pravdu. Přečíst to nejde, musí se luštit. Vy? Cuje? Tutěs? Bezva, vycuje tutěs? No. Neřekla bys mi, co to má znamenat? No, dovol, psala jsem to já nebo ty? A tak, tak ten tutěs nebudem vycujovat a bude to dál. Jenom nevím, jestli ten náš perník bude k pojídání, tedy k papání, případně k baštění bez tutěsu. No jo, no. Jo. Jak jsem zaslechl, a pokud mi slouží paměť, tak ten váš tutěs má být tuhé těsto. A jo, to vyšlo, no. No. A slouží vám paměť i na to vycuje. Pane Spejble. No to vaše vycuje má být, no? Vypracuje se. A jo. Ano? No, mně se to vycujování hned nezdálo. No, aby řekl pravdu, mně se nezdá ani to pečení perníku. Náhodou, dobrý by byl. No, kdyby byl, moc dobrý. Kdyby byl. No. Nehodila by se vám náhodou taková perníková chaloupka? Co? Bez Ježí baby ovšem. Ježkovi zraky. Co to říkáš, taťulo, snad nevěříš na pohádky? Takový velký. To už bys to mohl mít rozum. Cože? Že bych mohl mít rozum, si řekla? Tak tedy nemohl, no. Tak čím dál tím líp, no. S vámi je těžká řeč, pane Spejble. Že byste mohl mít rozum, se vám nelíbí? Že byste nemohl, taky ne? Tak já už nevím. Dívko, u taťoldy se o rozumu vůbec nedá mluvit. Hurvajs, tak to už je vrchol tohleto. Ale to... Ty jsi mi nerozuměl, taťulko. No. Ale moc dobře jsem ti rozuměl. Nevykládej mi pohádky. Ale přes pohádky jste přece vy, pane Spejble. Vy jim věříte. No, kdo začal u perníkové chaloupce, no, tatí? No, kdo začal? Vemte rozum do hrsti, pane Spejble. Tak ty nedáš pokoj. Ale... Chceš říct, že mám tak málo rozumu, že se vejde do hrsti? No, pasička, to ne. Taťulínečku, taťulínečíčku, přestaň se rozčilovat a začni rozumně uvažovat. Rozumně. No, a my vám rozumně dokážeme, že pohádku nemůžete brát doslovně. Třeba perníkovou chaloupku. No? Třeba perníkovou chaloupku. No dobrá, prosím, tak mě tedy zkuste přesvědčit. Rozumně. No? Ano. Honem, Hurvínku, než si to pan Spejbl rozmyslí, no? Jak to? Co bych si co rozmýšlel? Já vám dokonce pomůžu začít. No, tak prosím, začínám. Žili byli... No, počkejte, pane Spejble, už to začíná. Co začíná, jak no? To? Oni nežili, nebyli? Tatí, jaké pak
Žili byli? No, když žili, tak museli být, ne? Jo, co pak je možné, aby žili a nebyli? Nebo aby nežili a byli? No dobře, no tak prosím, prosím, už mlčím. No, tak poslouchej, tati. Byli bratříček se sestřičkou a jmenovali se Jeníček a Mařenka. Jo, jo. Jeníček byl... Bratříček? Kde pak? Jeníček bude sestřička, že ano? Ale ne, kdyby byl sestřička, tak by se nemohl jmenovat Jeníček, pane Spejble. No samozřejmě. No, to by se musel jmenovat Mařenka, ten bratříček. Kdyby byl sestřička, ano. No, povídej, prosím. A nemohl by se jmenovat Jeníček, ale... ten bratříček, jo. Kdyby byl sestřička. Manko, ty... No. Tedy Jeníček byl větší a Mařenka byla menší. Zase začínáš. Co? Když je jeden... z těch dvou větší. Druhý musí být pochopitelně menší, že ano? Ale tam žádný druhý nebyl. Jak to? Leda by Mařenka byl Jeníčkův bratříček. Mařenka byl. Mařenka byl bratříček. Pro pána krále, co to plácáš? Mařenka nebyl bratříček, totiž bratříček byla... Šmanko, ty co to melu? No vy si pletete bratříčka se sestřičkou, pane Spejble. Dost. Když je jeden člověk větší, ten druhý musí být menší. A co když je ještě větší? Ne, nesmysl. No, podívejte, pane Spejble, Hurvínek je větší než já. No, to jsem zvědav, kdo z vás dvou je ještě větší. No, a vy jste ještě větší. Takže z vás dvou je největší ten třetí, že ano? No, tak to jsem se přepočítala, no. Já chtěl říci něco jiného. Já jsem chtěl říci, Jeníček byl větší a Mařenka... Byla menší a byla... Byla zase chytřejší. Taky se jmenovala jako já. Jednou doma hrozně strašně moc zlobili. No, to byla hrůza, jak zlobili. Hrůza, no. Ano, jak zlobili. A za trest museli do lesa na jahody. No. Co to povídáš? Jeníček a Mařenka byli hodné děti. Co? Pěkně hodné. No. A podle tebe, taťulinku, hodné děti bez dovolení? Bez dovolení, pane Spejble? Už dibují perníčky. No. Protože v lese zabloudili a dostali hlad. No, a to se nemohli nacvaknout jahod. Jahody jsou na mlz a ne na hlad. Podle toho, kolik jich sníte, pane Spejble. Takový žebřňák jahůdek ti pěkně zaplácne žaloudek, tatí. To jo. A ty děti mohly vypapat několik žebřňáků. Třeba celý les mohly vypapat. Možná je někdo předběhl, nebo co, já nevím. Takže když přišli k perníkové chaloupce, párkrát si ukousli a zbaštili celou střechu, že ano? I s komínem, že ano? Ale ne... Vyřítila se na ně ježibaba. Nebezíčka, Hrdinko, drž mě. Jo. Ať mě to neporazí. No. Ježibaba. Ježkovi zraky, já nevěřím Máničku svým uším. Ježibaba. Ježibaba, no co je na tom tak divného? Taťulinku, nevěříš ty taky na vodníka a na polednici? No. Poledníka s vodnicí, totiž vodníka s polednicí sem nepleč. Do perníkové chaloupky patří ježibaba. Počkejte, pane Spejble. Vy věříte, že ta chaloupka byla celá z perníku? Kde pak? Byla asi ze železobetonu, když se jí říká perníková. To se ví, že byla z perníku. Fakt. Prostě celá celička je na jen z perníku, Tatuldo? No tak místy asi slepovaná cukrem, ale... Ale jinak z perníku. No celá, sakum prás. Stěny z perníku, no. Strop z perníku, no, střecha z perníku, no. To radši nikde neříkejte, pane Spejble. Proč ne? Lidi by se vám vysmáli. Takhle. No, lidi by se mlátili smíchy. Takhle. No, hlavně, aby se neumlátili. Co pak z perníku můžeš postavit chalupu, tatí? Pane Spejble. Přijde zajíček, uhryzne. Přijde srnčička. Uhryzne. Přijde veveruška. Uhryzne. Přijde lasička. Uhryzne. Přijde jizvec. Uhryzne. Přijde ráno. Uhryzne. Ale ne, přijde ráno a spíš pod širým nebem. A jo, pane Spejble,
To přece bylo docela jinak. No, to jsem tedy zvědav. To jsem tedy opravdu moc zvědav. Jak bys to řekla ty, Maňčko, to jsem tedy strašlivánsky zvědav. Ta chaloupka totiž nebyla chaloupka. Ale ohnivý pes. Už to vím. No, pesíčko, fakt. Jo. A jak se to poznalo? To ta chaloupka štěkala, nebo ten pes měl okna a dveře? Neplácej, Máni. Ta chaloupka totiž nebyla vůbec z perníku, ale byla to docela obyčejná chaloupka. Ano, to vás nenapadlo, pane Spejble? No, to mě tedy nenapadlo. Ne. A račte prosím prominout moji nechápavost, proč pak se jí tedy říkalo perníková? Protože tam bydlela perníkářka, která pekla a prodávala perníky. Tak to je. Jo? Jo. Jo. A ta ježibaba tam bydlela s ní? Pod nájmu? Žádná ježibaba tam nebydlela, taťulínku. Vůbec žádná. A kde tedy? To si vedle postavila stan nebo co? A upéct Jeníčka a Mařenku si chtěla kde? Na táboráku? Pane Spejble, snad nevěříte i tomu, že si chtěla ty děti ugrilovat. Tam totiž vůbec žádná ježibaba nebyla, taťulinku. Nebyla. Aha, tak snad tam nebyl ježidědek. No, nebo ježimatka. Nebo ježiotec, že ano. To všechno přece bylo úplně jinak. No právě. Tak prosím, rozebereme pohádku o perníkové chaloupce pěkně od začátku. No, jak si přeješ, taťuldo? Jeníček a Mařenka zabloudili, když šli do lesa na jahody. Houby. Na žádné houby, na jahody. Ale ne, Hrdinek nemyslel houby jako houby, ale houby jako houbeles. No, jako houbeles, ví, taťuldo, taťulinko, tak ty tvrdíš, že zabloudili. No a nesnad? A pane Spejble, vy byste nás pustil do neznámého lesa. No to akorát, abyste zabloudili. No, vidíte, a Jenička s Mařenkou rodiče klidně pustili. No jo, no ano, no jo, vidíš, no jo. Počkat. Mohli jít do lesa, kde se vyznali, no, tak je to. A když se tam vyznali, jak mohli zabloudit, no? No nemohli, no jo, to dá rozum. Rozum, už je to tady. No prosím, no tak teď jste náhodou měli pravdu, ale to ještě nic neznamená. Uvidíme dál. No, tak prosím. Jeníček a Mařenka tím známým lesem šli. A šli. A šli. A pořád šli. A sbírali jahody. A jak tak šli. A šli. A šli. A šli. Najednou na ně přišlo bolení. Břicha? Asi se přejedli jahod, ne? Nikoliv. Bolení unavených nohou na ně přišlo, taťulko. No, takže si hodlali odpočinout. Ano, ale sotva zahodlali, najednou Jeníčka udeřila do nosu. Mařenka. Ha. Ale ne. Asi nerada, že ano? Ne. Ale ne. Schválně? No to bych do ní neřekl. Ale ne. Co vůně? Vůně ho udeřila do nosu. Vůně čerstvého perníku. No. Víte, perníkářka ho totiž právě vytáhla z trouby a položila ho na okno. Aby vychladil. Podívejme se, já myslel, aby měl perník rozhled. A oni čichali a čichali, až se jim od nosů kouřilo. Takže dál už nehodlali? Prostě nedohodlali, no. A Jeníček se vyšplhal. Na strom? Na borovici. Já myslela, že na strom. Šmanko, ty borovice asi není strom, že ne? A co tedy je květina? Jen aby určitě šplhal na kytku. Ale to se ví, že je to strom pořád.
A lesu, kde rostou borové stromy, se říká bor. Aha. A když jsou tam sosny, tak se tomu říká sos. No, to jsou nápady. Ale počkej, proč tam vlastně šplhal? Aby viděl, odkud vane ta vůně. Šmanko, ty co pak vůně je vidět, hurvajs? To spíš slyšet, že ano. Ovšem, když vane hodně nahlas, ne? No, ty jsi to vylepšila, Máničko. Vůně sice není vidět. Ani slyšet, pokud nevane strašně hrozně moc nahlas. Ale něco Jenda viděl. Mařenku, pod stromem. Akorát, on polize na strom, aby se kouknul, jestli to nevoní ségra, jo? No. No jo, vlastně Mařenku by vyčenichal už dole, že ano? Třeba mu nevonila. Ježkovi zraky, nechte mě domluvit. Viděl ten perník na okně, tak tohlem slezl. Dolu. Šmanku, ty už jsi viděla, aby někdo slezl nahoru? No ne, já, jen aby bylo jasno, že? No tak tedy slezl, načichaný té vůně a v tom zaujetí. Já vím. Jak byl Jenda zaujetý tím perníkem? To si řekla špatně, Maňčko, v tom slově je a ne e. Aha, a místo e, ano. A jak byl Jenda zaujatý tím perníkem? A kde se tam vzal perník, pane Spejble? No, v lese je nejvíc perníků, to se ví, opraví Hurvajs. Ty jsi popleta, dívko, přece Janda. Jeníček se asi jmenoval Janda, jo. Janda, no, takže jo. Jeho sestřička se jmenovala... Mařenka. Taky Jandová přece, aha. No, a maminka byla taky Jandová, tatínek byl taky Janda, a babička se jmenovala taky Jandová, protože dědeček se jmenoval taky Janda. Prostě kam se koukneš, samý Janda. Bylo za Jandová, no. A proč vás to tak rozčiluje, pane Spejble? Ale protože jste popletové, oba dva, co sem, pletete nějakého Jandu? A jak to pleteme? On ten Janda se jmenoval jinak. Šmanko, ty já chtěl pouze upozornit, že se neříká zaujetý, ale zaujatý. Takže jak byl Jeníček zaujatý tím parníkem, totiž perníkem, no vidíte, už jste mě taky popletli. Na něco zapomněl, na co zapomněl Jeníček, no tatí, nos má plný vůně. Pusu plnou slin. No co ti říká rozum, taťulínku? No? No, že na to má chuť, ne? Správně. Vidíš, Máni, taťolda už si začíná s rozumem rozumět. Nebo rozum s panem Spejblem, no, že? No, to je lichotek najednou. Jenomže docela zapomněl, že má v kapse... Kapesník, no... Myslíš, že chtěl perníka se utřít nos, nebo co? To jim spíš hrozilo, že utřel pusu, protože v kapse... Měl Jeníček prázdno. No právě. No až vymeteno, neměl zkrátka ani haléř. A jak se říká, bez peněz k perníkářce neles. Takže doopravdy utřeli pusu? Ne, pusu neutřeli. Tak tu perníkářku? Proč by utírali perníkářku, pane Spejble? No třeba se jim zdálo, že je zašmúraná. Ale... Houbeles. Připlížili se pod okno. Po způsobu těch... Teď si nemůžu vzpomenout. Indifrantu nebo Inditondu? Ale snad Indiánu, ne? Jo, no, Indiánu. Já si spletla Jana s Frantou, no. Sáhli po perníčkách. Seděli pod oknem a chroupali je. Jo. Jo. A perníkářka zrovna ohluchla, takže je neslyšela, že... Mohla si myslet, že po stěně leze house. Šmanko, ty od kdy house leze po stěně? Nka. Co nka? No nechte mě láskavě domluvit, pane Spejble. Housenka. Jo, tak... No, veliká. No jo, veliká. A něco chroupe. Jo, dobře. Si mohla myslet. Jo, si mohla. Jasně, že neohluchla. Aha, jenom neslyšela. No tak třeba si zacpala uši zrovna. Právě, že si je nezacpala a slyšela. Rychle koukla na okno, rychle spočítala perníčky. Proč rychle? To někam spěchala nebo co? Tati, začala lamentovat. Rychle. No, až Jeníček smál se a povídá, podívej, Mařenko, jak se ježí baba. Chápete, jo? Ježí... Baba, no? No? Ježí baba, no? No, Ježí baba byla na světě.
Nějaká námitka, taťulinku? Ani ne. Snad by to případně, no, eventuálně mohlo... Tak být, že ano. Máni, taťulda ustupuje. Řekla bych, že skoro couvá. Počkat, couvání se nekoná. Ne? A jak je to tedy? Teď mi napadá, jak je to s tou pečínkou? No. Ty myslíš, jak si chtěla masku s Jendou ugrilovat? No to snad zapřít nemůžete, švankoté. Ale pane Stejble. Žádné ale. Rázem jste s celým tím svým výkladem. Kde? Ale... No kde, no? V kon? V konvích. Švankoté, v koncích. Aha. Vůbec ne, tati, no. Vůbec ne. To bylo nedorozumění. Ano. Jo? No jistě. A jaký pak? To bylo totiž takhle, tati. No, říkej. Perníkářka vykoukla z okna. No. A povídá dětem posměšně. Nevíte náhodou, kam se poděly ty perníčky? No. Mařenka spolkla, co měla v puse a povídá nevině, prosím, to větříček. No, je byla ale vykutálená, veďte. No, na to jí perníkářka akorát skočila. Neskočila, tati, ona stála, ani se nehnula. No. Že tomu nevěřila, myslím. No ano, no a proč by nemohla nevěřit bez skákání, jen tak, ve stoje? To je takový slovní obrat, Máničko. Na něco můžeš skočit třeba v leže. No snad vy, pane Spejble. Někdyž o tom taky moc pochybuju. Pokud nejste zrovna náhodou saranče stěhovavec. Ale teda já určitě ne. Ty mi nerozumíš. Ale rozumím, ale když ležím, tak neskáču. No, a když zase skáču, tak já neležím. Šmanko, ty... Taťulda chtěl jenom říct, že perníkářka Mařce nevěřila to s tím větříčkem. No jo, teď já se ani moc nedivím. Leda, že by větříček nebyl větříček, ale no, uragán. No prostě. Jenže ten by vzal i chalupu, jo? No prostě. I s tou perníkářkou. Nech mě domluvit. No prostě perníkářka se pobaveně ušklíbla a řekla, vy budete ale vypečené dětičky. Řekla takhle, no. To doslovně. Pak se na ně koukne a udělá co? Co? No? Strčí je do pece. Yeah. Houbeles. Aby byly pěkně vypečené. Víte, co udělá, pane Stejble? Že by si je přeci jen pekla na vohničku? Prosím vás, vy s tím lidojedováním nedáte pokoj a nedáte, pane Stejble. Koukne na ně a spráskne ruce, jak jsou hubené. Že jsou kosta kůže. Chápeš, tatí? No jo, nejenže chápu, ale rozumím. Jsem doma. Ona nerada libové, takže přece došlo na to vykrmování. To tedy došlo. No tak kdo má pravdu? Já. Počkej, došlo, ale jinak než ty myslíš. No jistě, jinak než vy myslíte. No a jak? Ona řekla, pár dní tu zůstanete a já si vás vykrmím, že budete přímo k nakousnutí. No a nějaký popleta z toho udělal, že je chtěla vykrmit, ugrilovat a zbaštit. Jo, takhle. No jo, tak to teda jste mě přesvědčili.